A teď se zase na chvilku vrátíme k rybám. Jsme ve střední škole rybářské a vodohospodářské Jakuba Krčína v Třeboni. Jan Mraček tady je šéfem té praxe výrobní. Víte, vy se staráte o to, aby se kluci lecos naučili taky rukama, nejen hlavou. Ale řekněte mi, není to trošku jaksi takové staromilské učit kluky plést sítě? Myslíte si, že to stojí za to se to naučit? Tak já si myslím, že určitě. Teď právě zrovna se snaží usíťovat podběráček, který by měl sloužit v podstatě pro sportovní rybolov. Hmm. A myslíte si, že tahle šikovnost, tahle dovednost umět uplést síť se dá využít i jinak a jinde, než jenom v rybaření? Tak určitě ano. Speciálně pro rybářství máme, že jo, sítě, ale dají se více účelově využít i v jiných odvětví. Já bych to převedl spíše na takové ty domácí síťky. Můžeme si vyrobit síť, pokud teda to kluci zvládají všechno, ochranné sítě na postýlky, síťovky, jak vidíte tadyhle, na ryby, no, že jo, které kdysi byly běžnou záležitostí. S tím se na Vánoce chodilo pro kapra. Tak a tu udělali jsme pořádnou, na pořádního kapra Cumanskýho, že jo. Ano. Tak dneska, tam vešel. Dneska v tom igelitu to není ono. Tak, víte. Tak. A je to velice kvalitní, že jo. A hlavně si myslím, že tadyhle za ty držadla se to krásně drží, protože jsme udělali široký. Síťovka by se měla vrátit do života. Tak. A tohle je co? Tady ten čtverec. Takže tady máme čeřen, v podstatě přesně takový, jaký má být. Jeden metr na jeden metr. Tak jak, a ten se dá využít potom k odlovu nástražních ryb. A co kromě takové síťovky, kromě takové tašky na rybu, by dokázali kluci udělat, aby to nebyla zase rybářská pomůcka? Tak já si myslím, že by šla třeba udělat taková houpací síť pro takový příjemný odpočinek. Jak se to dělá? No, v podstatě jednoduše. Když jsme viděli základy, jakým způsobem se dělá základ a tak dále, tak si uděláme obdélníkovou síť, vyrobíme si takovéhle dvě tyče, kde si provrtáme otvory. Těch otvorů by tam mělo být alespoň 8, do kterých potom prostrčíme provázek. Takhle nademonstruju tento provázek, zhruba 4 mm v průměru. Prostrčíme a pak ho svážeme silným provazem na konci, tak, aby nás udržel. A tím v podstatě máme síť hotovou. A my si ji můžeme udělat podle délky svého těla, nebo když tam budeme chtít být dva, tak si to uděláme dvakrát takové a tak dále. Takže není to problém. Jak dlouho to trvá, než se člověk naučí uplést síť? Tak záleží na šikovnosti a na zručnosti. K tomu, kdo to šije, jedna věc je pochopit uzel, který není až tak složitý, a jedna věc je dostat nějak do ruky to síťování. Řekni mi, jak dlouho to trvalo tobě? Mně? Já jsem se naučil síťovat do týdne. Vy tady, pane Mráčku, vlastně učíte kluky ručním pracem v té dílně. Co si budeme povídat? Já si to ještě pamatuju, když jsem chodil do školy, jsme měli taky ruční práce. I když sítě jsme se tedy neučili, protože nám vždycky říkali, že mnohem jednodušší je svěřit práci strojům. Podívejte se, stroj to vyrobí, ten toho udělá kilometr za hodinu. Není jednodušší, aby rybáři taky přešli na ty mašiny? No tak určitě my sledujeme hlavně kvalitu, proto taky ty kluky učíme, aby si uměli ručně udělat malorozměrné síťky. A ten rozdíl je tam obrovský, protože tato síť je zrovna rašlovaná, která nemá uzlíky. Kdežto když my síťujeme ručně, tak to má uzlíky a ty uzlíky jsou daleko kvalitnější. Jednak kvůli rybce, že se tam zachytává za tvrdé paprsky a jednak také vydrží, protože my tam můžeme využít a použít velice kvalitního materiálu, kvalitního provázku. A jak dlouho vydrží na rozdíl od této sítě strojově vyrobené, ta ručně vyrobená sítě? V podstatě, když to tak trochu zkrátím, tak může vydržet na celý život. A nyní rekapitulace rad nejen do zahrady. Na začátku července podruhé v roce přihnojujeme konifery. Vhodné je zásobní hnojivo pro konifery ve formě drobků. Je vyrobeno z mouček, kakaových slupek, mořských řas a melasy.
Pravidelné aplikace a zálivka jsou prevencí proti předčasnému opadu jehličí. Proti akutnímu nedostatku hořčíku, železa a dalších mikroprvků a okamžitému vylepšení vitality konifer je vhodné aplikovat listové hnojivo formou postřiku. Hnojivo posiluje odolnost rostlin proti chorobám, škůdcům a fyziologickým poruchám. Zveme vás do Lysé nad Labem na celostátní výstavu Květy a zahradnické trhy. Dominantou výstavy bude pestrobarevné aranžmá z rozkvetlých květin, především z lilií a růží, doplněné okrasnými dřevinami, bonsajemi a dalším rostlinným materiálem. Pro návštěvníky je připravena nabídka květin, osiva, okrasných a ovocných dřevin, zahradního nábytku i zahradnických potřeb. Na výstavě budou umístěny expozice Zdraví a krása, květinový půvab Francouzské Provence a také bylinková expozice Rostliny pro posílení organismu a zdraví. Celostátní výstava Květy a zahradnické trhy se koná na výstavišti v Lysé nad Labem vždy od 9 do 17 hodin. Upozorňujeme vás na výstavu Blansko město květin, která je určena nejen všem pěstitelům balkónových květin, ale také starostům všech měst a obcí, kterým poslouží jako inspirace, jak postupovat při výzdobě náměstí, parků či budov. Výstava potrvá v Blansku do 10. července a poté bude převezena do Boskovic, kde bude ke shlédnutí až do září. Zveme vás do Roztok u Jeremnice na výstavu Krakonošova tržnice. Návštěvníci zde naleznou širokou přehlídku a nabídku zahrádkářských výpěstků a potřeb, chovných zvířat, drůbeže a exotického ptactva. Součástí výstavy je bohatý doprovodný program. Ukázky historické techniky, RC modelů letadel, chybět nebudou ani atrakce pro děti, ukázky dravců či jízda v historickém kočáře. Výstava se koná ve dnech 9. a 10. července v Roztokách u Jelemnice. Tady mezi těmi plevelnými rybkami je taky střevlička východní. To prý je velká metla našich rybníků, snad to nechutná ani dravcům. Neznáte už nějaký nápad, jak to použít, aby se to v tom rybníku likvidovalo? Ono to prý ubírá potravu našim rybám. No, ubírá. Víte, já mám jeden takový bezvadný nápad, ještě z doby, kdy jsem měl kráma, kdy lidé mnohdy marně scháněli krmení pro želvy. A tak jsem si vzpomněl, říkal jsem si, když je na tom rybníku Přívilovu, jo, spousta těchto plevelných rybiček, které konkurují ušlechtilým rybám v potravě, tak jsem si říkal, proč by lidé si je nemohli zamrazit a potom využívat jako krmení speciálně pro ty želvy a další žoužel. A jak to mrazíte? No, v podstatě je to velice jednoduché, ale je třeba dodržet určitou věc, totiž vy nesmíte dopustit, aby se vám to speklo v kompaktní hmotu. Tudíž vy si ty rybičky budete dávat vždy po vrstvách. Vidíte, pěkně se je tam rozprostřu, tak, po celém dnu a nebudu je vršit na sebe. A přehodím si mikroten, který si ustřídnu hodně dlouhý, vidíte, přikryju si ho tím mikrotenem a už si dávám další vrstvu, podívejte se. Tak, a zase mikroten zase přehodím zpátky a tak to dělám, až naplním vlastně krabičku. Já nebudu jako zdržovat, já vám jenom předvedu, jak se to potom bude rozebíhat. To znamená, že vy potom, když chcete krmit želvu, tak si chytíte za ten mikroten, povolíte a ono sami od sebe ty rybičky se vám uloupnou, že si vezmete jednu nebo dvě a můžete půl roku, tři čtvrtě roku krmit želvy úplně v pohodě. Takhle si to dáte do mazáku, vždycky si to vyndáte, no a máte o potravu pro žoužel postaráno. Moc děkujeme i za tenhle nápad. Doufám, že jste si některé z těch našich dnešních nápadů vybrali a že za týden přijdete k receptáři znovu. My vás totiž nehodláme opustit ani v létě. My budeme vysílat každý týden, protože víme, že vy ty naše nápady, rady, návody a recepty docela jistě užijete i v době dovolených a prázdnin. Tak už za týden ve stejnou dobu na Primě.